uctivě, dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji uctivě. Děkuji uctivě. Dobrý večer. Jsem dneska čet odpoledne, to mě pobavilo, že nějakému producentovi z Austrálie, když letěl v letadle, tak ten člověk, co seděl před ním, si sklopil sedačku tak, že mu praskla obrazovka u notebooku. A tak z toho byl zoufalej, protože za prvé nemohl pracovat, za druhý přišel o notebook, tak si stěžoval letušce, to říkal, ale že ten pán má právo si to položit. Tak on se s tím začal zaobírat a stěžuje si aerolinkám a ty mu řekli, že všichni si to můžou složit. No znáte to, co to je v letadle, když ten před váma si to složí, co začne za zábavu. Když je nějaký hutnej, tak ono se to ještě prohne. A zase naopak, vy, když si to složíte, tak to dáte dozadu a hned začnou tam kopance dozad, protože tam někdo dělá, že se dusí. Ale to myslím, že jsou ještě zlatý časy. Vemte to, jak se kdysi lítalo, jak vypadalo letiště, jaký bylo jídlo, jak vypadaly letušky a srovnejte to s tím, co je to dneska. To je taková Florence s letadlama. Tam se to hemží, všude plno lidí, všechno jde rychle, pak dostanete takhle velký jídlo. To se vůbec nedá srovnat. A koukal jsem perspektivně, oni uvažují, že bychom seděli dvoupatrově. Budete sedět a nad váma bude druhý sedadlo takhle. Takže to vrchní, to bude určitě placený zvlášť. A to spodní budete sedět pod někým, tak jsem si říkal, tam už žádný sklápění nebude. Druhá věc je, že jsem čet před pár dny, že to sklápění způsobuje, že se rozbíjí ty sedadla pro aerolinky, je to drahý, takže to chtějí stejně zrušit. Takže poletíte do Asie 8 hodin v sedě pěkně. A třetí věc je, o tom uvažoval Rainer už dřív a tak dále, že bychom lítali ve stoje. Že tam dají kožený madlo, dáte si tajsko 9 hodin, když tak se na to můžete oběsit cestou. A já myslím, že přijde perspektivně ještě jedna věc, taková náhrada za business class, že si budete moc koupit, že budete v tom zavazadlovém prostoru moc ležet na sobě teda, ale tam, že se konečně vejdem. Lítejte, dokud to jde, ještě na to budeme vzpomínat jako na zlatý časy.